Co se nám bude říkat? Otevřu. A když budeme se někdo se tím zeptat, tak se zeptám, dovolí nám to. A nevykřikovat. Já vím. Ani nemusíš moc křičit. Dobrý den, díky. Já jsem z toho, vás zdraví, přišli jsme za váma s našimi čtyřnohýma kamarádama ukázat vám, co všechno naše peňskové umí, co se dokáží. Tak zeptáme se paničky od toho peňska, co to je za plemeno? Je to irský jemnosostný pšeničný teriér, měl zpravdu, je to teriér. Výborně. Tak a tamhle ten vedle chlupatý, tam myslíte, že to je za plemeno? Bela, správně. To je perfektní plemeno, že jo? Plemeno Bela. Se položit. A mě to zajímavé očmukání. Posadit. Tady kostičky. To umíná čtyři píškaky. Postavit. Posadit. Postavit. Posadit. Zastavit stát, čelem zad.
Zůstaň. No ty bys zůstal, kdyby ti odložil. Odložený, že jo? Kompletní celá trať na závorech má 18 až 20 překážek.
je to trať agility, kdy pes běhá bez obojku, bez vodítka na závodech, jenom na poveli svého pána, překonává překážky, které jsou očíslovány a v tom pořadí je musí překonat. Jak dlouho myslíte, že to pejskovi trvá, než překoná 20 překážek? Minutu, půl minuty. Dneska se přehodíme, vole. Tam jo, tam jste, tam, tam, sem, tam, sem, tam, sem, tam, sem, tam. Tam, sem, tam, ne, tam, sem, tam, sem, tam, ticho, až ti tady se slyší.
My to bereme. Ha ha ha!
Vítám tu žávu máte. Vítám tu žávu máte. Tak se podívejte, na nohu. Dejte ruce na hovu. Lídej! Já vám dám říct, nebáte! Ona mi tam skočila sama! Nebojí žába! No tak si nechte! Otočte se! Ptát na to, co vás zajímá. Pokud si budete chtít pejska pohladit, tak určitě nahlazujeme pejsku. Hlupatej, teriér. A co se týká těch ostatních, ti se taky rádi mazlí, když na to nevypadají. Tady jste viděli pejska, který tady kouše, a že má 42 zubů. Taky se rád mazlí. Tohle určitě znáte. Ostatní jste tady taky viděli. Taky jsou to kamarádi, ale vždycky, než si toho peska budete chtít pohladit, zeptejte se pánička. Vždycky je potřeba se zeptat a ptát se pánička. Když jak to budete chtít vědět, ptejte se buď to mě, nebo tady našich členů. Tak, co oni? A jsme ticho. Líbilo se nám vystoupení kynologů. Jakým poděkujeme? A nebo by se mohl třeba zatleskat? Jménem vedení ukázku, aby teda všichni děti věděli, že pes není jenom pokojový mazlíček, ale taky, že to je